Takže zopakujeme čtvrtou skupinu, která bude v pořadí Ptáček, Sonda, Kopal, Pavlovec, Greguš, Moukr, Evil a Katy. Vše je připraveno, já to vás opakuji, že hlavní rozhodčí je Stanislav Krček, mezinárodní rozhodčí druhé třídy, poslední rozhodčí jsou rozhodčí první třídy Vilém Štifter a rozhodčí první třídy Pavel Šouher. Delegátem je mezinárodní rozhodčí první třídy a předseda Svazu Českého silového trojboje pan Miroslav Facek. Takže na činku 165 kg, první pokus čtvrté skupiny, druhá polovina 21. mistrovství České republiky, Josef Ptáček z Pelřimova. Činka je připravena. 165 kg, Josef Ptáček, Spartak Pelřimov. Opět vidíme zkušeného závodníka, 12-násobného mistra Čech, bench pressu, trojboji, 22-násobný mistr České republiky, bench pressu a trojboji. To je vizitka toho zkušeného závodníka kategorie Masters. Tak bohužel neplatný pokus, technicky nezvládnutý pokus, viděli jsme žluté kartičky od rozhodčí. 170 se vyhrává na rožny Jiří Psota z Prahy a po něm se připraví Kopal, Pavlovec, Greguš. 111.7 pro Jiřího Psotu, Sporting Apis Praha, opět bronzový medailista z mistrovství všech benchpressů a více mistrů z České republiky v trojboji. Činka je připravená, 170 kg, první pokus Jiří Psota, Sporting Apis Praha. Trojboji, mistr Moravy v benchpressu a účastník mistrovství Evropy v trojboji. To
to je vizitka Milana Greguše, nejrokomitátora. Čínka je připravená. Milan Greguš, první pokus v soutěži 207,5 kg. Připraví se Pouker, Hýbl a Katy. Prosím Pavla Třísku, aby se dostali prasateli. Pavel Tříska, prasateli. Takže platný 207,5 kg Milan Greguš z Krnova, platný 220, pro první pokusy nechává naložit nedostatkovou velice na to. A uvidíme pokus o národní rekord expresu mužů v kategorii 93 kg. Takže vás požádám o podporu. Čínka připravená. 220 kg, pokus o utvoření nového českého rekordu benchpressu mužů v kategorii 93 kg. Miroslav Pouker, podpořte toho závodníka, osminásobný mistr Čech, medalista mistrovství republiky, pětinásobný mistr České republiky v Masters, více mistr Evropy v kategorii Masters. Miroslav Pouker. Thank you.
více místa v Evropě, protože jsou kategorie Masters. Čínka je připravená. Český reprezentant Josef Ptáček, který je Spartak Ružinov, 165 kg. 22. násobní mistr České republiky a jak bench pressu, tak v trojboji. Ano, tak teď Josef zabojoval a jak rozhodčí. Delakujeme hlavní kontest, 165 kg. Jsou na druhý pokus na soutěži Josef Ptáček, 175, se nechává založit Jiří Sota z Prahy. Na druhý pokus 170 kg a opět bronzový medailista z mistrovství Czech Bench Pressu a vícemistr České republiky trojboji. Takže to je Jiří Sota, Sporting Papis Praha. Čínka je připravena. 175 kg Jiří Sota, Sporting Abyss Praha. Připraví se Gopal, Lovec, Rejguš a Pauker. Upozornění pro pátou skupinu, že se jede bez přestávky, že pro pátou skupinu jede se bez přestávky. Thank you.
220 si nechá naložit Miroslav Pauper poradený Kladovi. Po něm půjde Katy, Hýdl a třetí pokusy upozorňují pátou skupinu, že mají poslední 7 pokusů na změnu základu svých prvních pokusů. Takže pátá skupina, blíží se konec změny základu. Čekaj připravená, 220 kg a opět pozdravíme Miroslava Pauperka, protože se pokusí vylepšit národní rekord do bench pressu mužů kategorie 93 kg. Takže pozvolte toho závodníka, 8-násobného mistra Čech, vícemistra Evropy, vícemistra světa v kategorii Masters. Pokus nový rekord. Takže prosím, znova pozbudíme další pokus o vylepšení českého rekordu v kategorii mužů. Takže teďko se nakládá 253 kg. 253 kg. A uvidíme další pokus o vylepšení českého rekordu v kategorii mužů. Jiří Kaky, Robert Klub z SK Vítkovice. Pětinásobný mistr Evropy bench pressu kategorii Master, bronzový medailista z mistrovství světa kategorii Master, 17-násobný mistr České republiky bench pressu. Jiří Katy, čekaj připravená. Jiří Katy, pokus o nový český rekord kategorii mužů 253 kg. Běží nám stále čas, co máme?
čas a předáme činku 250 kg. Takže já jenom zopakuji, že Miloš Hýbl je trojnásobný mistrem Čech. Účastnil se mistrovství Evropy, mistrovství světa benchpressu. Je to mistr České republiky. Takže až nyní čas a činka je položená na 250 kg. Pokus o nový český rekord v benchpressu kategorii mužů. Opět postupíme závodníka při jeho pokusu. A připraví se třetí pokus. Tak dobře, ale to má vyzdávku, zatleskáme na tomu pavorci.
jenom stav pohledem těm výpadovi. Zatím nemá platný pohled soutěži, takže ho posudíme, co mě půjde. Každý výbl a padá skupina pokorní žůžka na nová. Takže jenom stav pohledem 220 kg. Pozdravíme ho, uvidíme pokus o vylepšení českého rekordu. Číka je připravená, pokus o vylepšení českého rekordu 220 kg Miroslav Poukr povede k Klatovi. Pětinásobný mistr České republiky v kategorii Masters, více mistr Evropy v kategorii Masters a účastník mistrovství světa v kategorii Masters bench pressu. Takže to je vizitka tohoto českého reprezentanta Miroslava Poukrta, který se pokusí o vylepšení českého rekordu bench pressu mužů 220 kg. A pozbudíme toho závodníka. Thank you.